Ahoj přátelé, zdraví vás Regolo u dalšího dílu Sarku. A dneska jsem tady s Playgamem, bohužel on nemá mikrofon nebo ho má nefunkční, takže nebude mluvit. A teďka vás zdraví, jak vidíte, ještě jednou, takhle máme domluvenou značku, že vyskočím a zamává. A co budeme dnes dělat, takže dneska jdeme na lov. Chceme tamnout toho kraba a případně megalosaura podle toho, co se nám podaří najít. Lepší, větší level. Máme všechno vybavení, co snad budeme potřebovat. A tak držte palce, ať najdeme něco pořádného, ať máme se natočit. Teďka vyjedeme a tak jsme vyšli a hnedka na začátku naší cesty jsme narazili na krásný kousek. Takže podívejte, tady je. Je to Karkinos level 140, takže pokud se nám to podaří všechno tak, jak máme v plánu, tak by to byla bomba. Tak držte palce, my jdem teďka postavit tamovačku a uvidíme, jak se nám bude dařit. Ještě teda musíme to tady pěkně vyčistit, aby nás tady nic neprudilo. Takže vidíte, že kolega už tady čistí prostor. A tady hnedka vlastně odsud přijíždíme, tady za tou skálou bydlíme, takže tady si hned uděláme náš domeček. Já ještě to tady proběhnu. Tady vidím nějakého kraba, ten by mohl otravovat potom. Tak, toho jsem se zbavil. A jdeme to dolů začít stavět. Takže my se zatím podíváme, jak já to tady vyčistím. Máme tady ještě jednoho spina a Karkinose. Aby náhodou nám nezačali otravovat, když budeme ho tahat. Protože asi ho budeme tahat, takže já budu návnada. A kolega bude zavírat bránu. Ježiš, těch ryb tady. Takže mi to jdem postavit a hned jsem zpátky. Tak, jak vidíte, probíhá stavba a já jsem to pustil. Zrovna jsem kolegovi psal, že ho budu hlídat a napadlo ho tady ten štír, je to docela sranda. Takže budeme mít vlastně použijeme brány a potom k těm bránám budeme mít dělo a dělové koule, tak doufám, že se podaří všechno udělat tak, jak má. Tak uvidíme. Tak zatím nevidím žádné nebezpečí. A hlavně doufám, že nám tam nikdo nevlítne a třeba ho nezabije, protože by tam mohli skočit z vrchu a říct si super levely, rychlý a pěkně ho sejmout. Takže to snad dopadne dobře a nestane se to. Tak, Krakinos připravený, tamovačka připravená, snad žádný nebezpečí tady okolo nás, takže já jdu na to. Pokusím se ho tady nalákat. Někde tady odsud, jestli se mě podaří ho trefit. Tak zatím nic. To bylo asi taky málo. Možná budeme muset blíž. Hlavně, abychom stihli potom utéct. Tak. On jde furt dozadu, sakryš. Tak a máme ho. Ještě mu dám jednu. Ještě jednu. Nijak nereaguje. A už? Že by? A mě zrovna přestal svítit. Potvarák na ramenu.
Kolik má? Tak ho musíme pustit. Shop. Tak uvidíme, jestli ho teďka nalákáme, hlavně. Vůbec nechce. Já za něm do vody moc nechci, nemůžu. A je tady krokodýl. Sakra, ještě nějaký lak. No, už jde pro mě krokodýl. Do háje. Tak potřebuji pomoct. Po nějaký levely snad chytnu. Tak uvidíme, jak se nám bude dařit teď, protože on je tam vzadu bojuje taky s krokodýlem. Tak snad ten krokodýl nezabije. Soustředím se, aby šel za mnou, snad se nezastavil, nebo lak, radši se pohnu. Jde dál, jde dál, super, super, ještě kousek, kamaráde. Ještě kousíček a už tam budem. Hop. Je tady zase vyrostly ty kameny, sakryš. A on se pustil do toho. Nevadí, snad to rychle zabije. Tak, pomůžeme mu s tím stegem. Tak už. Jdeme dál, jdeme dál, jdeme. Ne? Jo, tak. Teď, že by se rozhodl jít. Na velkou teda. Tak pojď, pojď. Hop. Doufám, že se nám podařilo chytnout do správné pasti. Tak, máme ho. Šup, rychle zavřít. Super, super. A je nechytne. Ne. Do háje.
nestěl to, no. Byl moc daleko asi od té pasti, aby to stihl tam dát, takže ta potvora prostě tak přelezla. Tak nic, nová příprava a uvidíme, jestli se nám to podaří znova. Tak pokus číslo 2, uvidíme, snad se zadaří. Ježíš, on se tady blokl. A, už jde. Tak nejde. Sakryš. Asi to nebylo vyčištěné tady, takže nevadí. To snad dostane bez problému. Počkáme. Tak si ho zabij. A pojď. Tak musí jít na mě a musí dojít až sem. Snad se chytne, protože nám tam hlavně nesmí přelézt, vidět. Zatím to vypadá dobře. Vypadá to super. Chytl se znovu. Pojď. Proč ten mi tam furt visí? Já myslím, že by taky se měl pustit. Sakryš. No, snad mi ho nezabije, uvidíme. Tak, budeme střílet. Takže teďka položíme vlastně tady dělo a zkusíme ho tamnout dělem. Tím, že byl napadený předtím, jako s náma tady a ještě nám ho napadl jeden hráč, tak je možný, že se nepodaří a že ho zabijeme. Tak uvidíme, případně bychom museli udělat katapult. Tak. Krásná 140, jak vidíte, akorát nechápu, ona si, ta moje potvůrka, se z toho nesnaží dostat, tak potom to nerupne, nebo nevím. Ale tak vidíte, teďka pokládáme kanon a je tady. Máme pár nábojů, já doufám, že to bude krásně a že se nám ho podaří táhnout. Tak držte palce. Tak dáme si takový krátký odstup. Hlavně, aby jsme ho nezabili. Hlavně, aby jsme ho nezabili. Hlavně, aby jsme ho nezabili.
No, spíš mi si myslím, že trefil, ale ještě teď ho chvilku necháme. Uvidíme, je celý poškozený, tak aby nám neumřel. Já si... Op! Toho moc neuvidím. Tak počkáme chviličku a zkusíme mu dát druhou ránu. A to by ho mělo omráčit nebo zabít. Tak počkáme chviličku, já mám strach, že ho zabijem, no a nedá se nic dělat, tak stane se, že jo? A je mrtvej. A je mrtvej. A je mrtvej. Tak. Krásná 140. A myslel jsem, že mu dá víc prostoru, ale nevadí. Tak, medvědí pas. Proč z ní nemůže vyjet? Já si musím zbourat, no. Tak. Nevadí, zkusíme najít jiného, připravit to a zkusíme zase znovu. Tak uvidíme. Tak bohužel smutný návrat z neúspěšné výpravy. Takže přehodnotíme naši taktiku. A příště vezmeme balistu vlastně, takže katapultem žádné dělo. A tak jak najdem nějakýho dalšího kraba, tak se určitě zase ozvem a natočíme to. Tak jo. Tak jsem zpátky a musím teda říct, že jsem začal natáčet, protože jenom jsem vám to chtěl říct nebo připsat na konci toho dílu. Že se nám ho nepodařilo, ale nakonec, že jsme našli jinýho. Tak tady máme teďka 140. A tak tady kolem toho lamíme, že mě mrzí, že jsem nepustil natáčení, protože s ním tady běháme kolem tamovečky a ne nám tam vlíst. Tak konečně ho tam máme, tak snad to vyjde. Držte palce. Playgum už je nahoře, připravenej. No, připravenej ještě úplně ne, ale připravuje si tam vlastně pozici pro střelbu, aby ho omráčil, tak snad všechno dopadne dobře. Tak vypadá, že už střílíme. Tak držte palce, jak se to tentokrát podaří. Tak jdem se podívat blíž. Tak vidíme, zkusíme nalákat sem tady k té straně. Konečně ho trefil. Asi to nebude tak lehký, když tam hodně chodí ho trefit, ale vypadá to už dobře. Vypadá to fajnově. A super. No, myslím, že by mohl za chvilku lehnout. Došly náboje, ale já myslím, že to je jenom dobře, protože aspoň trošku si obnoví život. S kontrolem, aby tady nebylo nic za zádama. Napijem se. Tak, druhá várka
nábojů asi a jedeme. Tak tentokrát pohled tady z vrchu. Zemětřesení, to se mi nelíbí, zrovna v nepravou chvíli. Ještě potřeba vyrobit náboje, ty se vyrábí přímo vlastně tady v tom katapultu, takže uvidíme. A vidíte, že už jich tam pár je, máme 8 nábojů, tak dostal ránu. Další. Tak teďka vedle. Teď už dostal. No, už je dost načatý, tak už by měl lehnout, protože jinak to bude špatný. Uvidíme. Tak po dnešním neúspěchu při tamování zkusíme aspoň si vyléčit trošku srdíčko tady na té Alfě. Tak uvidíme, držte palce. Tak. Už nám pěkně zelená. Z takové alfičky budou pěkné jak spíky. No. Už to bude. Šup. Paráda. Hnedka máme nějaký levlík, kouknem kolik. Jeden, nevadí, ale hnedka bude, brzo si myslím, potom bude další, protože XPčka valí hezky. Takže skoro dva levly, no, paráda. No a tím bych se asi dneska rozloučil, takže zabili jsme Alfu a nepodařilo se nám ochočit kraba. Snad příště držte palce a budu se těšit. Takže pokud se vám video líbilo, tak doufám, že jste si ho užili a že přijdete zase kouknout na další díl. Tak mějte se moc hezky a ahoj.